coming, fed to the rules and I hit the ground running. I kde pak, pánové, to dělají obři. Zlobři jsou mnohem horší. Ti vás svlíknou z kůže zaživa, rozemelou vám játra a vymačkají si vaše oči na toast, protože to je prýma bašta. To mi připomíná, že jsem nevečeřel. Popravdě, to spíš dělají obři. Ale zlobři jsou mnohem horší. Stáhnou z vás kůži a ušijou si z ní kvádro. Rozžvejkají vám játra a vymačkají si vaše pulvy do polívky. Skrivec dodá polívce říz. Super. Postarej se o draka a já se postarám o schody. Potom, až je najdu, udělám z nich schody do nebe. No jasně. Udělám z nich točitý eskalátor. Já je zbaluju, já jim natřu zábradlí, ať vidí, zač je toho osel. Pěkně jim to natřu, jsem přece chrabrý. Super. Postarej se o draka, já se postarám o schody. Ty budou koukat. Pošlapu je tak, že nebudou vědět, jestli vedou nahoru nebo dolů. Já s nima zatočím, smaluju je, natřu jim zábradlí a pak je schodím ze schodu. Ty budou čubrnět, kdo je tu pán schodišť. Počkej, přece rytíři. By v toto setkání naše první učiní ti skvostným a romantickým jej musíme. Jo, promiň, holka, na to nemáme čas. Co to zlotřile provádíš? Zadrž přec, což pak neměl bys unést tímhle oknem a vysadit ti na oře svého rytíře? Zadrž, chrabrý rytíři. Naše první setkání musíme učinit skvostným a romantickým. Jo, promiň, holka, na to nemáme čas. Počkej, co to děláš? Měl bys mě do náruče vzíti a oknem po provaze spustit ti do sedla statného oře. Kterou drží ve své moci hrozný drak. Kdyby z nějakého neznámého důvodu třeba neuspěl, tak je na řadě druhý finalista a tak dále, a tak dále. Někteří možná zemřou, já však tuto oběť hodlám podstoupit. Ze strašlivých spárů zlého draka. Kdyby vítěz z jakéhokoliv důvodu neuspěl, přijde na řadu druhý finalista a pak další a další. Někdo z vás možná zemře, ale já tuto oběť hodlám podstoupit. No ovšem, olala, zapomněl jsem se představit. Družino! Štíku tasím do srdce vodám, sledujte mě, hoši, protože právě začínám! Ale ovšem, zapomněl jsem, dovolte, abych se představil. Vylezte ven! Šíleně! Ještě já ti ho se srdce vysekám, teď mě následujte. Na to boje se do! Tak, klidně se posaď, můj pane, uvolni se, protože právě teď začíná rande. Sleduj pozorně a tady je máme. No, tak, hezky se usaď, můj pane. Představím ti teď trojici doposud nezadaných dívek. A tady je máme. Kdo se tváří kysele, ten ať jde do prde. Háje, důlok je, důlok je, důlok to je prýma prác. Jen se drž pravidel, pod co buď ty srž. Tvář perfektní, perfektní, perfektní je důlok prác. Asi se trošičku stydí, obyčejně pořád něco žvaní. Mluv ty ušatej troubu! Asi se trošičku stydí. Normálně se mu pusa nezastaví. Tak mluv ty ušatej troubu! Co je? Já nejsem loutka! Já jsem normální kluk! Tatíku, nedělej to! Tati! Nejsem loutka! Jsem normální kluk! Tatínku, prosím! Další! Tak jo, řeknu ti to. Každý den přilétá až k nám. Včelka Mája? Včelka Mája! Ano, naše kamarádka Včelka Mája. Máme jí co závidět? Jo. Výšku, z které vidí svět. Včelka Mája? Mája! Včelka Mája! Ta malá uličnice. Tak jo, řeknu ti to. Znáš pekaře v Dolečka z Perlovky? Dolečka? Z Perlovky.
Jo, znám tam jednoho pekaře. Vozí buchty na káře? No, a pekařka mu pomáhá. Mu pomáhá? Už je bujou oba dva. Tak, pekař. Na rozkaz lorda Farquáda vás dávám oba i hned zatknout a vystěhovat na předem určené místo. Na rozkaz lorda Farquáda vás tímto oba zatýkám a přikazuji vám přestěhovat se na předem vyhrazené místo. Tak mluv, kde je ten zbytek? Měli jsme polavu! Tak mluv, kde jsou ostatní? Polibý perník!